V 16. kole první ligy Horácká Slavia porazila Prostějov Vysoko 5-1. Prvním hráčem, kterého jsme si pozvali k hodnocení zápasu, je David Ostřížek. Davide, poprosím tě nejdřív o tvůj pohled na ten zápas. No, my jsme dneska dobře začali a podařilo se nám dát hned ze začátku tři rychlé branky a to je, si myslím, docela uzemnilo a měli jsme herní převahu. V druhé třetině bylo takové rozkouskované a pořád se to tak nějak tahalo, nějaké oslabení přišly, jak to bylo takové, že se někteří hráči nedostali do hry a byli mimo tempo. Bylo to trošku znát a v třetí třetině si myslím, že jsme je nepustili k ničemu a pohlídali jsme si ten závěr. Ty jsi se v Třebiči objevil už, no, v třebičském dresu objevil už v minulém zápase v Budějovicích po vlastně jedné celé sezóně, kdy jsi byl v Olomouci. Jak se tady cítíš v Třebiči? Tak tady je vždycky dobře, tady je vždycky pohoda, takže tady se cítím vždycky fajn. V Budějovicích si skoroval hned v první léně na postu centra. Dneska zase spolupráce s Lukášem Havlem a Romanem Erazem asi vynikající. Jo, tak kluci jsou ostřílení a dávají si to sami, jako to je paráda sledovat, takže já z toho docela těžím, takže jsem rád, že s něma můžu hrát a že mi tam něco padlo konečně, protože jsem se docela trápil a jako dneska se nám povedlo dát zase dva goly, takže si myslím, že spokojenost. Letos se tady sešel vynikající tým, dnes po tom výsledku zase první místo v tabulce, je zná ta pohoda? Jo, tak jako já jsem tady zažil i sérii 12 proher a i tak tady byla pohoda, jo. Takže tady si myslím, že kluky nic extra jako nerozhází, takže si myslím, že tady pohoda je za každého okolností, protože to tady dýchá přímo tou pohodou. Jsi nějak domluvený s klubem na další působení tady, nebo je to zápas od zápasu? Nevím, řekni mi zatím, že mám jeden, dva zápasy a dneska po zápase uvidím, co mi řeknou. Tak jo, děkuju a gratuluju k výkonu a ke gólům, díky. Druhým hráčem, který bude hodnotit dnešní zápas 16. kola mezi Horáckou Slávií Třebíč a Prostějovem, který skončil vysokým vítězstvím domácího týmu, je útočník Jiří Řípa. Jiří, nejdřív poprosím o tvůj stručný pohled na ten zápas. Tak začali jsme parádně, samozřejmě první dvě střídání hnedka gól a pak jsme se asi trošku uspali tím, že jsme prostě měli takové rychlé vedení a přestali jsme trošku hrát, mysleli jsme si, že to tam půjde samo a docela nás začali potom přehrávat, prostě nebylo to jednoduché. Ve třetí třetině ale další dvě branky, dá se říct, že ty byly ty uklidňující, které určili ten vývoj toho zápasu a vlastně to konečný skóre? Určitě byly uklidňující, protože když jsme dostali na 3-1, tak pak už se může stát cokoliv, že bylo dobře, že jsme jim hnedka odskočili zase o gól a pak na 5-1 už vlastně bylo po zápase. Ty jsi odehrál v Třebíči první zápas dnes. Jak jste domluvení s klubem s Olomoucí z Třebíči? Že se tady budu rozehrát, tak nevím, možná tady budu příště, možná týden, možná měsíc, to nevím. Takže pevný počet zápasů není dán? Ne, není. Střelil jsi čtvrtou branku, jestli si to dobře pamatuju. Mohl bys říct, jak se ta situace seběhla? Tam Peky mi to dobře hodilo, manťák vlastně, a jsem si to sebral, a jenom jsem naznačil střelo, potáhl jsem si toho Beka a pak už mezi nohy. To trošku štěstí. Čeká vás teď utkání v Litoměřicích, nevím, jestli sleduješ první ligu, ale Litoměřice jsou takový hodně brusliví, důrazný, nepříjemný soupeř. Co by na ně podle tvého názoru mohlo být? No, říkali mi to kluci, že jsou dobří, že to není sranda, že i tady s nima hráli, že to bylo těžký, tak nevím, co by na ně mohlo platit, ale určitě, když budu hrát, tak se budu těšit na takový zápas. Děkuju a gratuluju ke gólu a k vítězství. Díky.